Dámy a pánové, já vás vítám na kanále Bez komprese Gaming a dnes se opět podíváme na PUBG a to u toho nejlepšího, co nás potkalo při natáčení a ještě jste to neviděli. Jdeme na to. Sorry. Já si řídím svoji lodičku. Ha ha. A few moments later. Vyplouváme! Co děláš, vole? Řídím loď, vole. Nevidíš. Pojď sem. Tady někde jako, jak jdeš malinko vpravo, tak tam někde budou. Tady? Dole? Jo. Tady je. Nahoře. Na 210, 180. Leží tam. Tady někde. Je down. Jiu. Ty pičo. Okay. Ne. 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 Co si proved? Ne. Co si proved? Ne. Co si proved, ty smrdě? Já jsem hodil tu flayeru na sebe. Tu flayeru, ono mě spadly ty trojúhelníky. Když Péťa řídí. Ty vole, jak oproti tobě. Ty vole, no. Vole, já nechčím jako ty, jo? Jsem si děkuju. Okej, okay, okej, okay, dobře. Ne, vodičku ne. Jsem down. Ty vole, tady by asi se tělek.
Nedělej to. Ne to, Petře, ty vole řídíš, tak... Seš jako šílenec! Doprava? Doprava. A dojel bych někam sem. Ty vole, ne. Ty zničíš to. Ježiši Maria. Naše jediný auto. Jediný auto široko daleko, ono otočí na střechu. Hele, ten jaký vchod? To teď já vím. Já samozřejmě. Mám tam jít rovnou, nebo jsem si nabrát? Já nikoho nevidím zatím. Už je tady, už vidím. Down. Ty nebo on? On. On je to takový... zavádějící. Co je? Frajer minus. Ale M24 pod sem. S magazínem, výborný. Ty vole, já jsem vlez na granát. Dobrý, dva minus. Tak ještě na té dlutý marce. Jede auto. Jede za tebou auto. Někdo jde? Jo, někdo běží. Venku. Jeden šel za jednou, do toho baráku. Nemusíš. To je frajer. Dostal hit. Hetka. Ty vole, 4 rány, když vlečí na zemi. Ty vole, tamhle vzadu běží a tady jeden. Já ho netrefím, zabiju ho prostě. Tady u toho stromu. Někdo po mně jde. Slyším. Ty vole. A pojď víš. Ty krávo, mě hitnul. Je to možný, no? Co chceš? Máš tady venku. A už je tady. Minus. Sorry. Ty jsi mi tam vlez, kámo. Fakt jsme tam vlez. Dobrý, já ti věřím. Nicméně, já
Ne. Předává frajer? Vidím dobře? Jete v motorce. Na kole. Au. Držeň ho. Teď jsem viděl ten záběr toho au. Já mám trep. Žiješ, Šanko? Já nevím, kam běžel, vole. Tamhle jsou. A nahoře je taky další frajer. Nice. Utíkej, utíkej, utíkej. Bacha, jeden z nich se může revivovat. Ten blíž u tebe se revivuje, oba se revivují. Ne, on tě sundal ten ze zhora. Tvoje, dobře jsi sundal, ale. Jeden minus. Au, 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 au. Odkud ji dostáváš? Já jsem ho sundal. Ty pičo, jau. To je debil. Ale to je vylučený. Tady jsou frajeři. Jeden down. Tak každopádně... Au. Někde tady odsaď, nevím přesně, nevidím. Tady. Minus. Hop. Vlevo. Minus. Ty vole, před náma. A je došli na boje, kurva. Leží. Jo. My jsme už tam dva. Jsou dva. Pičo, zůstaň. Tady odsaď. Dostal hit karkou. Tady to je no play. Ještě k němu běží druhej. Vpravo. OK. Umře. Je tady. Kurva. Jeden tady dupe. Kluci, pojďte vole za roh. Ne. Když mi zžoveme, tak... Běží ven? Ne. Nežiju, ale jsou... Jsou tady. Sorry, man. Karle, zalez a oživ mě. Tak už si pomalu zapojil sluchátka, když to vidím, co? Ne, sakra.